kolik to tak jede? 50. Spadá, jo. Ty si nás natočíš, veď? No, to jsem neměl říkat. 25, max. A máš to, ty vole. A teďka zajde za těma, ty... No, to může. Je na tom, když je neudějí na tom, je... Šlapne... Ono je to takhle, je to legální, nebo ne vlastně? Legální je, když jedeš... Ty vole, chlubě se mě mluví do kamery, ale... Já to mám vyplý. Říká každý. To my nemůžeme... Já vím. Legální je to podle vyhlášky do 25 km. Ale tak vlastně, když to není prostě jako motorka, tak jako je to jenom dodělaný motor, tak to je něco jako... To stejně omezuje vyhláška, nesmí to mít víc než 50 kubických centimetrů, jezdí to víc než 25 hodině a výkon 2 kW. To já mám ten Stelu a máme tam taky motor Stelu, vím, taky jsem chtěl. Z Pioneera a je to silnější a jezdím na tom vlastně, mám, platím za 50, že jo? Platím 130 korun na rok a jezdí to 60-70 skoro. Tohle já mám 65 a jede to 50. 65 kubíků a... To je, ale jak to máš potřebu? 120, tohle je 12. To by nemohlo. 12. A může s tím na dálnici, to znamená. Na drži na dálku. Jak to startuje? Prošla to. Jako babetu. Jako babetu, jo. Jako... To je velká náš. To smrdí teď, jo, ale když jedu... Tak když se to pak rozjede, tak se ten volej zajede, že jo? To je to úplně pom... nový a je to v záběhu. Teď jsem ujel ty vole 18 tak... km, jsem to přidělal a ujel jsem 18 km. Ale máš to, oni takhle prodávají na internetu na bazoši, ty rozety zvlášť, všechno. Nemáš já to nemám zvlášť, já to mám přímo od toho, normálně z krámu, jako, ale to je, on, to je skoro stejný. No, já znám ty motokolo Bodeček, jestli. Jo, jo. No vák, když to tam je městská policie. Znám, že z toho kče je volej. Normálně, městská policie tam je. No, to mě udělal známý, neříká, hele, podívej se. Jo, takhle, že jo. A já jsem se lek. Jo, přesně. Tady ty jsou podě, tamhle ty, co mám na nohu, ty hrozně pleskaj. Tady tyhle jsou taky kratší, že jo. Ale seš viděn, seš viděn. Já bych řekl, že to je asi lepší, že jo. To. Když po tobě couvá ten Mercedes, říká si ty vole, rečím ještě přejdu se skrk ještě jednou, aby nemohl svědčit. Jo, to udělali někde v Číně, že jo, přejeli to dítě a ono ještě zacouval, aby ho zabil, aby nemusel pak přijít. Dobré, ale slyšel. A chlapi, tak se mějte. Čau. Hodně štěstí s tím. Už můžeš zapnout kameru. Jo, já natáčím, když se rozjedu, tak natáčím všechno, kdyby bylo něco zajímavého. Tuhle mě nabral. Chceš jako říct, že teďka jsem byl nezajímavý nebo jak? Teď to ne... Tak navíc to nebylo ani, nebylo by to příjemný, ne? Mějte se.